nechává růst. Rozlobená. No, se jí to nelíbí, no, ale to je jako zase, že bych... Trošku tě narovnáme. Vidíš? Ne, počí. A psi. A můžu ke mně? No, brání se. Samička. No ne, ona se brání. Sameček se taky, se mu to nelíbilo. Takže to je vidět, ten rozdíl jste viděli taky, jo.